dneska budeme mít rýži. Na sporák jsem si dala osolenou vodu, vedle jsem si připravila dva sáčky rýže, budeme vařit sáčkovou rýži. Podle návodu na obalu. Pokračujeme cibulí. Připravím si ještě a nakrájím papriku. Paprika je připravená, nakrájená. Sezbírala jsem na zahrádce tahle drobná rajčátka. Tohle jsou hruštičková, tohle jsou šery. Tak si jich pár taky pokrájím.
No, to bude stačit. Rýže je hotová, uvařená. Připravila jsem si jeden kuřecí prsní řízek a ten si nakrájím na menší kousky. Máme nakrájeno. K té paprice přistrouhnu trochu mrkve. To bude stačit. To je až dost. To je až dost. Tady mám připravenou zeleninu, papriku s mrkví, rajčátky a lečem. K tomu bude koření. Pepř, kari, čínavok, zázvor, česnek. A ještě mám tady připravenou cibulku, na které to všecko zpracuju. Pak jsem si nakrájela jedno kuřecí prso a k tomu bude worcester, sojovka, ždíbet grilovacího koření, ždibet vegety, no a ještě taky bude ke všemu sůl. Na dno rendlíku jsem si dala trochu oleje. Přidám naše kuřecí maso. Jemně posolím, protože budu dávat vegetu, ta je slaná.
Teď přidám tu vegetu. Trochu pepře. Odoka Worcesteru. Odoka sojovky. Tak a zpracujeme, dokud není maso hotové. Vedle mám připravenou cibulku na dně kastrolu. Oleje jenom trošinku. Tomu kuřeti přidám ještě ždíbet grilovacího koření, jen tak na chuť. Na cibulku přidám papriku s mrkví. Řekla bych, že kuře už má dost. Vypnu plotínku a
nechám na té horké plotince, aby nám to zbytečně moc nevychladlo. Paprika z mrkví je opečená. Přidám naše rajčátka. A jedem. Trochu pepře. Trochu vegety. Koření čína vok. Kari. Zázvor. A sušený česnek. Ten je celkem slabý, tak ho tam ten zbytek můžu dát všechen. Teď přidám malou sklenici leča. Všechno to spolu a to píše. To píše, jen jsem olízla v měchačku. Prohřejeme. Všechno zelenina je prohřátá. Přidám naše kuřecí maso i s tou šťávou. Malinko podleju, ať máme trochu šťávy, ať to není zbytečně suchý. Košteme tu šťávu.
No, už to nic nepotřebuje. Hotovo. Hotovo. Tak, schválně tomu nebudu říkat Čína, schválně tomu budu říkat kuře na zelenině. Tak. A k tomu bude rýže. Kuře na zelenině s rýží. Dobrou chuť!